věřte nebo ne, páření tušňáků afrických bylo to první, co jsem spatřil, když jsem se s nimi setkal. A jsou přesně takový, jak si je představujeme. Jsou živí, zvídaví, roztomilí a hlavně ze všeho nejvíc děsně vtipní. Najdete na Kapském poloostrově, kde jich je asi něco kolem 3000, na pláži Boulders Beach, která se nachází, a teď se podržte, přímo ve městě Simonstown. Ale abyste se dostali k té pláži přímo, musíte vlastně projít nějakou vstupní branou, zaplatit nějaký vstupní poplatek, protože ta pláž je součástí Národního stolového parku, ale i tak je vlastně můžete potkávat úplně kdekoliv. A to třeba i přímo v centru městečka. Protože co tučňáci afričtí určitě nejsou, tak nejsou nemotorní. A díky své zvědavosti se dostanou prakticky úplně kamkoliv. Je trochu fakt, že ve světě žije už jenom něco kolem 20 tisíc tušňáků afrických. Takže vlastně na této pláži Boulders Beach žije celá šestina světové populace. Takže pokud budete mít někdy cestu do jižní Afriky, určitě tyto překrásné roztomilé tvory navštivte a podpořte je nákupem několika suvenýrů, jako jsem to udělal já. Díky!